Ahoj perfektáci, zdraví vás Míša, lektorka angličtiny v jazykovce Perfect World. Moc vás vítám u svého dnešního videa. Dnes se společně podíváme na dvě anglická slovíčka, která nám často dělají problém, a těmi jsou slova soon a early. Soon a early, obě dvě, si můžeme přeložit jako brzy. A v tom je ten kámen úrazu, jelikož v češtině to brzy používáme stejně, my máme pouze jedno slovo na brzy. V angličtině jsou ale slova dvě, soon a early, a proto se nám pletou, protože ne vždy jsme si jistí, kdy které z nich zvolit. Proto jsem se rozhodla pro vás natočit tento krátký videotip, ve kterém si vše vyjasníme, aby už se vám tato dvě slova nepletly. Tak, pojďme na to. Začneme tím slovíčkem early. Ještě než se vůbec pustíme do toho významu, tak bych zde chtěla upozornit na výslovnost. Jelikož často ji také vyslovujeme, toto slovo vyslovujeme špatně, setkávám se s výslovnostmi jako například early a tak podobně. Toto slovo vyslovujeme ale jako early. Není to tedy jako slovo ear, ucho, ale early. Tak a znamená to tedy brzy ve smyslu časně, nebo dřív než je obvykle, nebo dřív než se očekávalo. Kdybychom si to tedy představili na časové ose, tak zde máme nějaký bod, kdy například obvykle něco děláme, nebo máme něco naplánované, a pokud se něco stane early, tak se to stane před tím, vlastně dříve, než jsme si to naplánovali. Můžeme to early použít takhle jako časně, že máme nějakou část dne a časně, to znamená brzy, v té části dne něco děláme. Typická je věta he gets up early every day. He gets up early every day znamená on vstává brzy každý den. Zde si tady můžeme toto, ten bod, představit jako ten den, to ráno, a ta daná osoba vstává brzy. To znamená opravdu jakoby před tím, než ještě začíná to ráno pro ostatní například. Takže he gets up early every day. On vstává časně, brzy každý den, například už v 5 hodin ráno. Další věta. The school finished early today. The school finished early today znamená škola dnes skončila brzy. Toto si můžeme tedy vztáhnout na nějaké ty očekávané situace. Například dnes jsme měli mít školu až do 2 hodin, takže to byl tam ten náš úsek, ale něco nám odpadlo a škola skončila brzy. To znamená ještě před tou 2 hodinou, například už v 1 nebo dokonce ve 12. Proto tedy řekneme the school finished early today, že škola dnes skončila dřív. Poslední příklad. I arrived at work early yesterday. I arrived at work early yesterday znamená, včera jsem přijela do práce brzy. Opět to může být něco, co je dříve než obvykle, nebo dřív než bylo naplánováno. Dejme tomu, že vždy přijíždím do práce kolem 7 hodiny. Ale včera jsem potřebovala udělat více práce a proto jsem musela přijet už v 6, proto jsem přijela brzy. Ještě před tou 7, než obvykle jezdívám. Takže I arrived at work early yesterday. Včera jsem brzy přijela do práce. Toto je tedy slovíčko early. Je to vždy, když se něco děje. Ve smyslu časně, nebo dříve, než jsme si naplánovali, než se očekávalo. Tak, teď se pojďme podívat na to slovíčko soon. Soon opět znamená brzy, ale ve smyslu za nějakou chvíli, nebo za nějakou dobu. Může se to vztahovat jak k přítomnosti, že od teď brzy něco se stane, tedy do budoucna, ale i v minulosti. Hnedka vám to ukážu. Důležité je, že to soon má ten přesah, že se to stane zanedlouho, od nějakého toho bodu, od nějaké doby do budoucna. Kdybychom si to měli zase nakreslit, tak zde máme nějaký bod, ke kterému se to vztahuje, například teď, dnes a tak dál. A něco, co se nám stane soon, brzy, bude po tom stanoveném bodě. Tak pojďme konkrétně na příklady. He will get up soon. He will get up soon znamená, on brzy vstane. Také bychom si mohli to přeložit jako on za chvíli vstane. Například doma, rodina, všichni už jsou vzhůru, ale syn ještě spí. A musíme připravit večeři pro celou rodinu a teď se ptáme, mám teda připravit snídaně pro celou rodinu a ptám se, mám tady připravit snídaně i pro toho syna, když ještě spí? A například tatínek říká, ano, udělají, on brzy vstane. He will get up soon.
My se tedy nacházíme zde a on brzy, už zanedlouho, vstane. Proto je to tedy soon, stavuje se nám to zanedlouho od této doby. Další příklad. I hope you get better soon. I hope you get better soon znamená doufám, že ti bude brzy lépe. Nebo doufám, že se brzy uzdravíš. Tuto větu můžete říct někomu, kdo vám říká, že mu není dnes úplně. Dvakrát nejlépe, že je trochu nemocný. Můžete ho tedy podpořit větou I hope you get better soon. Doufám, že se brzy budeš cítit lépe. Opět zde máme použité slovo soon, jelikož se nám to stahuje zase brzy, zanedlouho od té situace teď. My jsme teď tady, ten člověk se necítí moc dobře a my doufáme, že brzy, zanedlouho mu bude lépe. Poslední věta je vztažená na minulost. It was difficult, but I got used to it soon. It was difficult, but I got used to it soon. Znamená, bylo to náročné, ale brzy jsem si na to zvykla. Například, když jsme změnili práci, tak samozřejmě na začátku to je vždy náročné, než se člověk trošku zaběhne, zjistí co a jak, zvykne si na to, co má dělat. Takže to bylo náročné na začátku, ale brzy jsem si na to zvykla. Zde opět stejná myšlenka. Když jsem začala dělat tu práci, tak to bylo náročné, ale zanedlouho poté, brzy po tom začátku, jsem si na to rychle zvykla. Takže proto říkáme I got used to it soon, jelikož se to stalo zanedlouho po tom, co něco začalo být náročné. Tak já doufám, že je to takhle srozumitelné, pojďme si to ještě jednou shrnout. Slovíčko early, tedy znamená brzy, ve smyslu časně, nebo dříve, než je obvyklé. Vztahuje se nám to tedy vždy o něco chvíli zpět před nějakým daným okamžikem. Takže he gets up early every day. Vstává brzy, vstává časně každý den. The school finished early today. Škola dnes skončila brzy, dřív než jsme čekali. I arrived at work early yesterday. Včera jsem dorazila do práce brzy, dřív než normálně chodím. Oproti tomu soon znamená brzy ve smyslu zanedlouho, za nějakou chvíli a vztahuje se nám tedy do budoucna od toho daného okamžiku. Proto he will get up soon. On brzy bude vstávat. Teď ještě spí, ale zanedlouho vstane. I hope you get better soon. Doufám, že ti bude brzy lépe. Nyní se cítí špatně, ale doufám, že zanedlouho mu bude lépe. A it was difficult, but I got used to it soon. Bylo to těžké, ale brzy jsem si na to zvykla. Zanedlouho jsem si na to zvykla. Tak, toť early a soon. Doufám, že je to takto jasné. Pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak pište do komentářů. Pokud byste rádi na své angličtině pracovali o něco více, možná nemáte tolik času na nějaké aktivní lekce, ale rádi se vzděláváte sami, čtete si, posloucháte si, dozvídáte se takovéto krátké tipy užitečné, určitě mohu doporučit naší členskou sekci, odkaz na ní najdete v popisku dole pod tímto videem. V členské sekci najdete mnoho materiálů, ať už co se týče gramatiky, slovní zásoby, najdete tam také různá poslechová cvičení, naše podcasty a mnoho dalšího. Takže pokud by vás něco takového zajímalo a chtěli byste na své angličtině pracovat dál, jistě určitě tam mrkněte a uvidíte, zda by to bylo pro vás. Já vám moc děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, budu ráda, když ho podpoříte lajkem, abych viděla, že děláme tu správnou věc. A pokud se vám líbí naše tipy a ještě nás neodebíráte, tak určitě doporučuji dát odběr, také můžete udělat pod videem. Tím způsobíte, že vám už neunikne žádný z našich výukových tipů. Já vám tedy přeji krásný den a budu se těšit u některého ze svých dalších videí.